jsem že rád, Loverejko je takový prostě vlog, ne vlog, prostě videjko a chceme otestovat Emičku, naši kočičku, jestli se bojí bublin nebo aspoň toho bublifoku. Jo, dneska jsme se museli provysvědčit, já jsem jedničky. Doufám, že i ve středě poletí budu mít. Tak jo, Emo, hájí. Já se na ní sednu, aby držela. Tak zkusíme to. Děj na ní. Co se jí bojíš? Taky praskni. Jo, veď. Je mináčka. Jen to prostě. Tak běž, no. Já to ukážu. Bude, no. No, tak je má odešla, tak se musíme pouštět třemi bublinky. To nevá. Ono se zdá na tom videu, že jsou malí a oni jsou mega velký. Jo. Ale taková jako okrasa hezká. Jo. Okrasa. Jakože se to nestalo. Ne, moje oko. Jo, a kdyby se někdo chtěl připojit do našeho klubu v Brawl Stars, je to zvláštní doma, tak máme klub Hovada, jo, klub Hovada. Je na začátku velký H, ale nějak ty písmena další jsou malý. Jo, a kdyby se někdo ptal, tak mě padl Sandy, protože z Big Boxu já jsem tam měla 21 coinů. Tam byly jedny powery, pak svítily 2 čísla, tam mě padl nejdřív Barley a pak Sandy, legendární. A ještě prostě nechápu to, můj první legendárka. What? A jenom kdybyste chtěli. Kdyby se chtěl připojit do našeho klubu, tak napište do komentářů. Já to musím znovu utřít. Dobrý. Teď zkusím. Počkejte, já si tam budem takhle a zkusím takhle. Ale zatím to jako vypadá jako hezky. Já nevím, kolik minut budu natáčet. Já ten boublifuk na chvilku odložím.
utřu to tady. Když tak někdy si stáhnu znovu tu aplikaci, natočím video a ukážu vám, že mám opravdu Sandyho. Ach jo. Prosím, zanechte si odběr, protože já chci mít aspoň tak 20 odběratelů. Napíšu vám moji sestřenku, protože ona má taky kanál. Já vám ji napíšu na papírek, ale počkejte, já ten papírek přinesu. A s tím, jak se jmenuje na YouTube, jo. Takže lidi, našla jsem ten papírek, jen to bude dobře vidět. Kikitka, jo. Prostě kikitka, jo, tady to je v obrácení, tak, ale ona to je kikitka, jo, takže napište si tam kitka, ale měkké i. A na konci kikitka. To jo, pak je tam je. Tohle budu dělat na ostatních videích. Ne. Jo, a Lucko, jestli si říkáš, tak jo, já mám už jiný, jakože to jiný, jak se to jmenuje? Prostě mám už jiný účet, protože tam ten jsem nějak smazal, dal jsem ho bráchovi, ale teď mám jiný účet. Jmenuji se tam, a jestli byste se chtěli zeptat, jak se tam jmenuji, tak se to jmenuji Terka 007. Jo, tady to je jakože 0, a tady to taky 0, a pak 7. Jo, takže to bude jako docela dlouhé video. Já vím. Já nechci mít mokrý mobil. Já ho odložím. Jo, a je na něm obrázek. Ježiš, počkejte. Dobrý. Já jsem měla mokrý mobil. Abyste si dělali klid. Tady máme okýnku. O můj bože, padl mi Riku, cože? Já vím, to byla v jednom videu. O můj bože, padl mi Riku, cože? Jo, ale vy to mě píšete na Messenger, tak mě napište, protože já ty zprávy nevnímám. Andrew baby I'm dead my photo, dead at me, papa, at me. Water sent to city, water where is met in water met the stars, water met the stars, to time as a body, the time as a daddy. It's like there's the fun that Papa Jesus doesn't know that baby, and then baby. Ještě se 6 a 7 minut. No 5 už.
přesunem se možná asi na balkón.